Svou malou dceru se pokusila v nejtku na Karlovarsku zavraždit její matka. V noci z pondělí na úterý jí dala vypít jet nemrznoucí směch z Fridex. Děvče bojuje o život v Pražské fakultní nemocnici. Policie potvrdila, že na vraždu vlastního dítěte se žena připravovala řadu měsíců. Zdá se, že spor Plzeňské právnické fakulty s jejím bývalým děkanem je definitivně u konce. Děkan propuštěný po aféře s podivným udělováním titulů školu zažaloval a chtěl velké odstupné. Dnes ale před soudem obě strany stvrdili společnou dohodu. Od začátku příštího roku by mohl začít platit zákon, který umožní přísněji potrestat mladistvé pachatele brutálních trestných činů. Minister spravedlnosti Jiří Pospíšil to dnes řekl při zahájení školního roku ve středočeské kmeti. Vsi. Právě tuto obec nechválně proslavila brutální vražda školačky, kterou měl na svědomí ani ne 13-letý chlapec. A ještě pozvánka na večerní televizní noviny. Mimo jiné uvidíte reportáž o tom, že v Česku je na vzestupu dosud nepříliš známý druh kriminality, takzvaná krádež digitálních identit.